Dobrý den, vážení přátelé, já jsem Lord Paulus a vítám vás u dalšího videa na mém kanálu a jak vidíte, dneska to bude zase jídelní, nebo možná by se dalo říct vařící video. Já jsem pořídil, to je ten krásný steak v barbecue omáčce. No a pokud jste viděli moje asi jedny z posledních jídelních nebo vařících videí, tak já jsem v jednom mluvil o bezmasých hotdogách, já nevím, prostě o bezmasých párcích v rohlíců v IKEA. Teď vám tady vyjede odkaz. A v dalším jsem mluvil o rostlinné klobáse. Takže možná tušíte a možná si říkáte, proč to má Lord tady tu ruku takhle strčenou, že i tohle bude nějaká čertovina a je to skutečně tak, přátelé, protože tohle je veganský steak s barbecue marinádou a typu rind steak neboli hovězí steak. Přátelé, ta věc jako poměrně slušně klame tělem, protože ten tvar je velmi pěkný. I ta vejška je pěkná, koukejte na to. Nicméně je to skutečně veganský steak a já jsem si řekl, že ho zkusím. Já nejsem jaksi nějaký fanatický zastánce tohohletoho symbolu. Kdybych si měl vybírat, tak se asi dám opravdu klasický steak, ale člověk má zkusit všecko, si myslím. A tohle to není nic špatného, nebo aspoň se domnívám, že to není nic špatného. Pojďme se na to podívat z druhé strany. Takže je to skutečně veganský steak, typ hovězí steak, na bázi sojového a pšeničného proteinu, formovaný, jo, to jsme si všimli, že je formovaný, s barbecue marinádou na grilování a opečení. Já to nebudu grilovat, já to hodím na pánev za chvíli. Tady máme teda složení, čili 90% z toho představuje ten steak, to by člověk neřekl, a 10% představuje ta marináda. Tak jako, nevím, no, tak asi tam není nic vyloženě špatného. Samozřejmě některé ty konzervanty a některou tu chemickou laboratoř bych si asi odpustil. Co mě tady udivuje, že může obsahovat jaksi části vajec, mléka, sezamu, celeru a nějakých sulfitů, siřičitanů, asi bychom řekli po našem, že jo, obsahovat to může. Takže, no, zkusíme to. Mě tam zaujal ten tvar, protože ten si myslím, že se poved. Bohužel to ve mně teda dělá dojem, že když nevíš, co s tím, obal to do nějaký marinády a ono to bude chutnat, což se bojím, že je tenhle ten případ. No, ale my se na to podíváme. Je to teda, pokud jsem to správně pochopil, tak je to teda skutečně víceméně sojovo-pšeničná věc, čili na rozdíl třeba právě, když jsem točil o té bezmasé klobáse, tam té soji moc nebylo, nebo rostlinné klobáse, abych byl přesnej, a nebo o tom bezmasím hotdogu z IKEA, tak tam taky nebyla moc žádná soja, nebo dobře byla tam asi pravděpodobně, ale bylo jí tam minimum, tady je v podstatě to víceméně sojový maso. Asi si představuji. Takže, helejte, uděláme to tak, že já to otevřu. Předpokládám, že se na mě vyleje spousta té marinády. A i se na to podíváme, nějak před tepelnou úpravou, tuším, jsem to tady někde čet, jo. Tento produkt, že se musí teda jako ohřát, není určený k jaksi studený spotřebě. No tak, dobře, tak jsem si udělal trošku jazykový koutek němčiny. Hele, to co teda oceňuju zatím, že se to velmi dobře otevírá. To je dobře vymyšlený. Teď tady se ta barbecue omáčka, tak já jsem si původně myslel teda na ten talířek, ale možná ne. Přátelé, teda, já nevím, jestli to je úplně dobře vidět, já teda mám trochu blíž ke kameře. Ono to fakt jako vypadá trošku jako maso. To samozřejmě je obarvený, to tam je i napsaný, jste si možná všimli. Čili ono to má, koukejte, i jako nařezaný ty částečky, jako by to bylo fakt z nějakého grilu nebo něčeho takového. A já teďka přemýšlím, kdyby do toho jako šťouchnul. To jako docela i drží pohromadě. Já jsem si myslel, že to bude opravdu jenom taková jako formička bábovička.
Já totiž chci ukázat, jak to vypadá vevnitř. No, tak vevnitř je to teda, jo, podívejte se, ale mu to fakt vypadá jako maso. Koukej. Tam jsou normálně ty, jako takový ta struktura masa tam jako je. Já se ještě čuchnu, řeknu vám nějaký čuchací dojmy. Tak čuchací dojmy, že tam hodně cítí ta barbecue omáčka a já, protože jsem sojový maso jako jedcem ho, no, ne, že by to bylo moje nejvyhledávanější pochoutka, prostě mnohokrát jsem to měl, tak ho tam cítím, teda tu soju z toho, jo. Já to pokusím se teda zase vrátit zpátky. Tak, se to teda podaří, takhle trošku zamodelujeme. No a přátelé, já si myslím, že to hodíme na pánev a zkusím to udělat tak jako po stejkovsku, jo? Čili 10 minut, po 2 minutách z každé strany obracet a uvidíme, co to bude. Čili takhle, první dojmy, abych tak řekl, tak vizuálně teda překvapivě to fakt vypadá dobře. Pokud jde o vůni, tak jako teda nic extra, je z toho cítit to barbecue, což asi teda se dal předpokládat, že je to barbecue. A uvidíme, co z toho udělá teda ta tepelná úprava. Třeba budeme velmi mile překvapeni. Schválně, jestli chcete, mi napište do komentářů, co si o těch jaksi nemasech a náhražkách masa a tak dále myslíte. Tohle to zatím musím říct, že u mě vizuálně docela jako jo, vizuálně jo. Teďka uvidíme, co to samozřejmě udělá na pánvi a potom v neposlední řadě uvidíme, co to udělá v pusince Lorda Pauluse. Takže pojďte se mnou na pánvičku. Tak přátelé, vítejte u mě na pánvičce, ona je fakt malinká. A zkusíme to tam dát a já to teda budu dělat tak, jak mě učil jeden kamarád, že se mají dělat stejky. To znamená celkem 10 minut, 2 minuty po každé straně a ty poslední 2 minuty po minutce. Takže hele, jdeme to tam dát a doufám, že jsem teda nevybral zbytečně malou pánvičku. A tak se ohlavej trošku větší. No pane jo, dal jsem tam jenom lžičku slunečnicového oleje. Tak musím, že se rozhustila velmi pěkná vůně, ale to je ta barbecue omáčka, jo, co tady voní. Takže já jsem si sem trapně přinesl hodiny, abych viděl po 2 minutách, že to mám otáčet. A teď mi došlo, že tu první 2minutovku v pohodě zvládnu pomocí časomíry, co mi tady skáče na kameře samozřejmě, takže jsme zhruba minutku. Nevím, jestli to bylo dobrý nápad to tady rozřezávat, ale to dobrý nápad to byl kvůli videu samozřejmě, ale technologicky si myslím, že jsem to možná dělat nemusel. Musím říct, to voní hezky. Já tam asi ve finální fázi ještě dám trošku té barbecue omáčky, která tady zbyla. Bylo jí tady docela dost, jak vidíte. Do barbecue omáčku to já jako můžu. A já jsem hlavně zvědavý, jak to teda bude chutnat. Já si teda osobně myslím, že to bude tak jako, jak už jsem říkal, když nevíš, napajtuj to nějakou marinádou a ono to bude dobrý. Jo, oni to lidi pochválejí. Tak třeba jo, no. Třeba jo. Ale zatím, jako, schválně mi napište, jestli budete chtít i vizuálně, jestli si myslíte, jestli vám se zdá, že to je maso, tak jako trochu jo, tak hele, jdu obracet. Tak ani se to nepřichytilo, což mě to jedně překvapilo. No. Tak tohle jsem se trošku bál, že se stane, tak se to stalo, že se to prostě malinko přichytilo. A to mám, tak říkajíc, na mírném ohni. No uvidíme. A to trošku ještě stáhnu. A jsem fakt zvědavej, jaký to potom bude.
Asi jste pochopili z toho, jak jsem vám ukazoval ty nápisy nebo ten obal, že jsem si teda přivezl z Německa, což asi ničemu nevadí, ale zase si říkám, že Němci takový masožravci, to maso není samozřejmě, ty by si nic špatného do huby nedali. No uvidíme. Uvidíme, přátelé. Tak, jedeme 4. minutku. Já vás nebudu nutit, nebojte, celý 10 minut na to koukat. Takže po té druhé obrázce se odmlčím a ukážu vám potom až finální výsledek. Takže ještě asi půl minuty na této straně. Jako vizuálně stále dobrý. Ta vůně je taková jako příjemná, co se tady line. Jo? Samozřejmě se snižuje, jak se vypejká ta marináda. Ale jo, jako jo, zatím dobrý. Tak teď jsem to zase trošku přidal toho ohně, jestli měl pocit, že by si to zasloužilo. No a jsme na 4. minutce, přátelé, takže já jdu zase obracet. Hladce obracet. Tak. Té druhé straně to vypadá trošku líp, co říkáte. Tak jo, takže já se teďka na chvilku odmlčím a uvidíme se při finální fázi. Tak přátelé, 10 minut na pánvi uteklo jako voda. Vidíte, že z té jedné strany, z téhle, na kterou koukáme, to dopadlo docela dobře, z té druhé je to trošku horší, to vám ještě ukážu. Ale jdeme servírovat a jdeme samozřejmě hlavně ochutnávat. Zatím dojmy víceméně dobrý. Tak a přátelé, vítejte zpátky u stolu a tady to je. Doufám, že oceníte, že jsem si na to připravil klasický steakový příbor. A můžeme se na to společně teda podívat, no. Tak. Tohle je ta lepší strana, jo, ta horší strana teda je poněkud cigoš, pardon, že to tak musím říct. No a půjdeme to ochutnat. Čili já to rozkrojím tady, kde jsem to vlastně začal dělat. Tak je to trošku tuší, ale za to možná si můžu sám. Hele, pokud se podíváme na strukturu, tak už je jasný, že to není maso, že jo, to poznáme na první pohled, ale úplně zlý to jako není tohleto, jo, ten vizuál. Jo, trošku jako, kdybychom to ukázali někomu, kdo to příliš nebude řešit, tak by si asi řeknu, tak je to nějaký zvláštní maso, třeba bychom nakecali to nějaký speciální chov. No, já o nic nakecávat nebudu, já to prostě ochutnám, přátelé. No, jak to říct? Není to úplná katastrofa, není to maso, to ne. Asi jsem to možná upek, nebo usmahnul moc. Se znovu ukážu tu texturu. Má to strašně, to je možná i vidět, má to strašně tlustou tu krustu. Jo. Převládá tam chuť toho jako barbecue, chuť nějakého masa tam jako není, ale upřímně řečeno, i kdyby bylo opravdový hovězí namočeno v takovýhle, řeknu, salagvardě, tak asi by to příliš cítit nebylo. Ale jako, není to zlý. Není to zlý, čekal jsem to daleko horší. Já si, přátelé, pamatuju, nevím, jestli to ještě existuje furt, bylo to v Praze na Václaváku v pasáži Alta, teď se to tuším jmenuje pasáž Jiřího Grossmana, doufám, že se to nepletu, tak mě opravte, tak tam byla, nevím, jestli tam ještě je, taková restaurace, kde dělali fakt stejky ze soji, a nebo jste si měl to různý příchutě a tak dále, a ten samý steak jste si ho tam mohli dát jakoby z normálního masa. A my jsme tenkrát to nějak experimentálně udělali, že jsme tam byli ve dvou,
Jeden si dal ze soji, druhý si dal z masa a vzájemně jsme to ochutnávali. Samozřejmě bylo to poznat ten rozdíl, podobně jako to je tady, ale nebyl to úplný průšvih. Tak je to spousta let, ten příběh, co jsem vám říkal. Ale hned se mi to vrátila, ta vzpomínka. No, ještě mě zajímalo, aby to chutnalo na grilu. To mohlo být zase trošku lepší. Já jsem to možná udělal moc prudka. Přestože jsem to dělal teda tím klasickým steakovým postupem, 2x2 minuty každá strana a pak minutu a minutu, tak vlastně je to trošku tuší. Jak vidíte, krájí si to docela dobře. Ještě ukážu jednou. Jo, čili je to takový jako well done steak. Rozhodně to není nějaký medium nebo něco takového. Jo, je to jako spíš takový, jako, no moc prostě, udělal jsem to hodně. Ale podobně jako jsem mluvil u těch rostlinných klobás nebo u těch bezmasných hot dogů, neuráží mě to. Neuráží mě to, kdyby mi k tomu dal někdo hromadu steakových hranolek a třeba tatarku, lépe tu moji, co jsem tady dělal v jednom videu, tak by to bylo asi dobrý. No, takže jako asi jo. Rozhodně to nebude něco, co bych zařadil do jídelníčku, ale překvapuje mě ten vizuál, který není úplně špatný, jako jasně, že to poznáte, že to není maso. Jasně, že jo. A není to úplný průser. Nebavme se o tom, že jsem to prostě opek na plech, jo? Nebo prostě úplně na placku, to je moje chyba. Ale i tak to není zlý. Ta omáčka je velmi příjemná, jako je to barbecue, jako jo, ale tak je tam jako v pozadí, ale jako není z toho vyloženě cítit ta soja. Čili, přátelé, za mě jako dobrý, a to říkám jako masožravec, respektive jako všežravec. Takže vůbec bych se toho nebál a pokud by mi tohleto někdo podstrčil, tak bych si to asi klidně vzal. Jo, horší by bylo, kdyby mě někdo cpal nějaký cvrčky a takovýhle věci, to fakt ne. To jsem taky někde viděl. Cvrčky, jo, chipsy z cvrčků, ale tohle jako v pohodě. Přátelé, bylo by to asi všechno, takže moc děkuji, že jste se dívali na tohle video. Budu rád, když dolů do komentářů třeba napíšete svoje názory nebo svoje zkušenosti, nebo mě to totálně hejtíte, to je jedno. Já jsem to chtěl zkusit, chtěl jsem, abych z toho vzniklo tohleto video, tak to se povedlo. No a bylo by to asi všechno, takže moc děkuji, že jste se dívali. Pokud ještě neodebíráte Lorda Pauluse, dejte prosím pěkně odběr, abyste podpořili moji tvorbu. Předem moc děkuju. Pokud se vám to líbilo, dejte rozhodně like. No a bylo by to skutečně všechno, takže moc děkuji, že jste se dívali. Loučí se Lord Paulus od jaksi veganského stejku a mějte se pěkně.